Já nemám rád nový výstroje, protože mě to nebaví rozejbávat a prostě necítím se v tom tak dobře. Ale nejmín, co měním, je ta vesta. Protože tu rozejbat je hrozně těžký, takže já třeba vestu dokážu mít ne od 15, ale třeba 2 roky s ní vydržím. Sice to pak už začne bolet, ale prostě já nechci tu novou vestu si brát kvůli tomu, že to je fakt těžký jako rozejbat pro mě. No. Holeně. Chrániče na holeně. Ty mám, já nevím, holeně tak 5-6 let. A už mě chtěl vyměňovat dneska letos po sezóně, že jsem měl prasklej tady chránič nebo na koleni a vyměnil jsem jenom ten a nechal mi je, takže a ty si podle mě necháváš do konce kariéry, když to bude. Snad to ještě nebude brzo, ale... V podstatě to měním, obměňuju většinou po dvou sezónách, tak nějak všechno pohromadě. Tak to asi holení chrániče, no, ty už mám asi 5 let, takže ty to asi nejmí, no. Úplně všechno. Já teda měním hodně brusle, protože jsem háklivý na brusle. A když vyměknou, tak je musím měnit, jelikož si myslím, že do nich dávám hodně síly a neměním moc hokejky. Hodně hráčů mění hokejky, já moc neměním. Čím měkčí, čím víc ohraná, tím lepší. A neměním, když nemusím, nárameníky mám do 10 let, náloketníky mám nějakých 5-6, protože ty se rozpadly úplně. Jo, helmu ještě mám tu starou Reeboku, se kterou hraju jenom já a Crosby, takže ty už taky nevyrábí, takže to musím někde sehnat. No, suspenzor se mi taky rozpadl, co dál, kopny taky 10 let, takže stará výstroj, dá se říct plus minus. No, tak vestu mám teďka třeba už vlastně půjdu do 9. sezony s tou stejnou vestou vlastně, takže asi vestu, no. Neměním ramena a myslím si, že jsou v dobrém stavu ještě. S chodou okolností minulý rok jsem měnil právě ramena, protože to už prostě, když jsem to vypadal, tak už se to rozpadalo, takže to nebylo, a to jsem měl právě taky od nějaký mládeže, ale hodně si, jakoby, jak se ty věci perou, tak se to ničí, ale řekl bych, že asi holeně, vesta, lokty, ty prostě si myslím, že vydrží celou kariéru. Asi vestu, to není třeba nějak úplně měnit, takže vestu, ale tak když jsem se dostal do NHL, tak tam to mění celkem často i prostě sami kustodí to mění, protože už to nevypadá, jak by mělo, takže, ale asi nejdelší život má asi vesta, no. Tak já měním celkem dost, ale myslím si, že holeně, mám dlouho a už jsou takový hodně ohejbací, takže musím říct, že když dostanu tam nějakou pecku, od nějakého obránce, tak si myslím, že tu sezonu už budu muset je vyměnit.